Takže lidi, vítám vás u nového videa a v dnešním videu se opět podíváme na hru League of Legends. Hrajeme teda Amumua, za mě jeden z nejjednodušších junglerů, které můžete kdy hrát, jsou tanky, mají crowd control, mají plošný crowd control, mají engage, takže farmení v jungli je dost jednoduché pro Amumua. Tak něco k Vardám, já jsem už taky úplně mimo. Něco k mým runám, mám teda Conquerora, mám Triumpha, mám Tenacity to Last Stand, Cheap Shot, Revenant, dále tam mám Attack Speed, Ability Power a jednu armor runu. Tak, já už jdu za váma, chlapci, a mají krásný skin, můžete vidět na Amumua, kterého hrají jednou za uherský rok. Každopádně, když ti vám padne z bedny, tak darovanému koni na zuby nehledíte. Jo, je tady, já tam už běžím, já už tam běžím. Tak, očividně pomáhali borcovi s blůčkem, takže pro nás je to výhoda a můžeme pokračovat. Tak, tedy za mě je to tady toto hodně jednoduchý jungler, hlavně i ta farmení za něj v té jungli je rychlej ten clear, protože máte vlastně všechno plošné, máte plošné vlastně Ečko, Včko, kdo to máte nějaký crowd control, jestli můžete dostat lehce přes zdi, což je pro vás taky výhoda. Změnili jungle, když je na tom žlutej ten, tak je to za 10 sekund tady, což je teď docela podle mě i lepší. Zároveň vylepšili smite, že když pětkrát smitete, tak máte hned 900, což je docela hodně. Tak, já jdu pomoct té Akali. Super, první kill je tady. Dobré, já ti běžím. To není, ale toto je dobré. Jsem tady, brácho. On nemá nic asi, že? To byla škoda. To byla škoda. Pojďme, já tam běžím. Já běžím. Jo, aspoň to, ten jeden kill jsme ještě dostali. A chtěl jsem jenom říct, že mám... on zabil draka. To jsem trošku nevychytal. Nevadí. Hele. Joj! Ne. Monkey. Blbče. Omlouvám se, to jsem. To bylo hrozný smích, myslím, že jste se teď všichni tak asi nějak posrali a vyděsili a už nikdy se na moje video nepodíváte. Ovšem, byl to můj smích radosti. Jedet, super, super duper pro nás, úplná paráda. Toto nevím, jestli udělala dobře moje kamarádka, všem asi ne, spíše umře, bohužel, já ale tam nic nemůžu udělat už děvčico, ale ničemu to ve výsledku nevadí, protože to dopadlo pořád velice dobře. Katarina je tady na langoších, nevím, co tam dělá. A pro nás se dopadlo ve výsledku dobře. Jenom jsem se chtěl vyjádřit, že možná slyšíte, že mám novou klávesnici. Doufám, že vás nebude rušit, myslím, že ten zvuk je daleko příjemnější než ta stará. Mám tam vlastně mám Black Widow od Razeru verze 3. Mám v sobě Green Switch, který mi přijde velice příjemný. Velice příjemný, musím říci. Jsem v ním velice spokojený. Přijde mi, že oproti tomu, já jsem měl na staré klávesnici vlastně Brown Switch, který nebyl moc dobrý. Je to o dost jednodušší to klikání, fakt je to úplná bomba. Přemýšlel jsem, abych na něj udělal nějakou recenzi nebo něco takového, ale pak jsem si řekl, tyjo, kdo jsem já, abych dělal recenze. Že jo, jakože víte co, to si radši pustíte někoho, kdo tomu opravdu rozumí, než nějakýho tady joudu, tyjo. Nějakýho joudu, který je rád, že ví, jak se jmenuje. Má slow. Dobré, výborně zahrála. Pomoc! Já jsem myslel, že mi pomůžeš. Pomož mi! Jaj. Never mind. To jsem přecítil, přiznávám, že jsem to přecítil, ale já jsem myslel, že ona mě bude followovat, jsem tak trošku, ona si to asi nevšimla, nevadí.
Já jsem myslel, že ona mě bude followovat, já jsem to byla taky moje chyba, měl jsem se podívat, že jo, na minimapu, jestli mě vůbec followuje. A na druhou stranu jsem tak trošku cítila, doufal, že ona mě bude followovat, protože bylo jasný, že tam ten Kha'Zix bude. Ale byla tohle chyba, tohle už nikdy nedělejte, pokud nemáte tu podporu toho týmu, tak tohle nikdy nedělejte, dámy a pánové, protože vidíte, teď z toho dopadlo, že mají Heralda. Do toho ten Kha'Zix prostě vás vždycky rozbije 1v1, vždycky, tam není možnost, že by vás nerozbil 1v1. Já oni hraju jak úplný pepegy na tom botu, ale úplný pepegy na tom botu. Pojď, ty seš můj. Tak, zdar. A jdeme tady vrchem, hop. Ne, to mi neuteče. No, neuteče ani za hovno, příteli. Neutekl. Jo, pěkně, pěkně, pěkně. Vydrž to tam, bacha. To jenom netrefí, já jsem tady. Super, double kill pro nás. Tyjo, s tohle mám furt problém s lolkem, ono se mi čas do času jen tak for fun sekne a já nevím ten důvod furt mě to štve, tyjo. Ale furt neznám ten důvod, proč se to děje, mám všechno prostě v pohodě. Nevím, budu to muset vyřešit. Někdy se to prostě děje, hraju na jenom high detaily, kdybych si mohl určitě dovolit vysoké, jako velmi vysoké. Ale nevím, budu to muset vyřešit nějak. Možná snížím detaily ještě, ale nemyslím si, že by to byl problém. Posral. To neměl možná. Well played, dobře zahráte, kamaráde. Naše Akali tam obehrává, vypadá to... pěkně zahrála, skoro jak já. Ne, samozřejmě blbej porno. Tak to jsem trefil jak největší frajer. To jsem třeba trefil jak největší frajer. Ona si pak vezme to redko. 12 seconds later. Ona to tam literally vyslala. Já jsem jenom pingla, ať si to pak vezme, ona neumí podívat na ten timer. Nevadí, stane se, hold, stane se. Pro mě toto je docela dobrý, musím říct. Já už jsem kámo Amumu kámo, nemáš vůbec šanci. Ne, dámy a pánové, Amumu je hrozně silný. Jakože on se nezdá, ale on je docela silný. Na to, že to je full tank, tak jako jede bomby docela, no. Au. What the f... Tak ale dost už, au. Tohle nevím, jestli jsi udělal správně, kámo, kopnou mě do tvých spoluhráčů. Ježiši, škoda toho Pajka, on nikdy neumí trefit moc, neumí trefovat ty věci, toto a toto. Teď bych Barona určitě nechodil, teď máte šanci, že vám to vyžere. Ježiši, jak mě kopl do těch svých spoluhráčů, to je idiot. Ježišmarja, no nevadí. Ten Galio hraje taky moc pěkně, tak teď budu mít hodně dilema, komu dám ten honor, jestli Galiovi nebo Akali. Nemám ještě... To by mohli by to zabít, actually. Ok, tak už ne. Bohužel. Ty asasíni nás tam rozjebali, já jsem blbě použil ulty a to byla moje chyba, já jsem měl zahrát líp s ultinou. Tak toto ale. Dobré, to je Baron. Quadra, gratulujeme. Já jsem jí vzal pentu, ne? Ne, Akali jí vzala pentu. Já to si je můžu solovat, ne? Už. Já už to můžu solovat.
Paráda, jdeme ten bot. Mid teda. FAKU! Ježiš, tak to byl, jsem byl taková dobrá koza, no. Tak sorry, já jsem se jenom zasmál tomu, jak ona skočila na mě a jako je odskočí zpátky, já jsem ji uchytil. Tohle jste neviděli teď, tady ten divný play, to mě, no, to je jedno. O, oh, Kha'Zixu, no nevadí. Nehrál dobře, jsem moc si ani nevšiml, jestli tam proto, ale my můžeme pushovat teď botem. Botem můžeme propušovat se až do Tramtárie a tomu moc nepomohlo, měl spíš jí defovat. Já můžu tankovat, tankuju obě turety, už nemůžu tankovat víc. Dobrý, já jsem stunu. OK, quadra kill pro... Zahrál dobře, zahráli dobře, my jsme to moc overextendnuli. Takže se teď trošku bojím toho, že jsem nezabil toho dráčka, teď se trošku bojím. Tam udělal chybu, to udělal hroznou chybu. Ten nám umře teď. Dobré, dobré, baron. Barona jdeme. Nemohl vyžrat, nemohl, nebyla šance. Nebyla šance mi to vyžrat, šerife. Já jí budu tankovat turet, třeba aj dva. Tak, už jsem dead. Nevadí, já jsem si chtěl koupit ještě item, víte co. A ještě nenápadně koupíme potion. Tak GG, vyhráli jsme, dámy a pánové, super hra, užil jsem si ji moc, fakt to byla zábava. Honor bych upřímně dal asi tomu Galiovi, ten byl suprovej, jakože dám mu tady GG, fakt hrál dobře, jak se měla, a i hrála dobře ta Akali. To mě mrzí, že vlastně zrušili, že můžete dát jenom jednomu člověku, já bych dal nejradši všem, protože hráli fakt moc pěkně. Podíváme se na nějaký statistiky rychle, dal jsem docela velký damage, větší jak Kha'Zix za Katarina, no ty vole, tak to je insane. No dal jsem docela velký damage, ale tak Amumu má plošnej, má AOE damage, takže to je jasný, že dáváte velký damage. Co se týče run, total healing docela pěkný. Ty vole, tolik jsme se healnuli přes Triumfa. 600 goldů navíc, proč ne, 650 jakoby, tady toto jasný, total bonus damage last ten taky pěkný, total damage cheap shot taky pěkný, úplná paráda. Asi bych to teda dostavil, vlastně to by byl můj poslední build, což byl Gargoyle Stoneplate, který jsem možná se mohl postavit před Tormailem ještě, ale cítil jsem tam víc ten Tormail, protože se tam docela healovala ta Katarina. Ale dopadlo to ve výsledku dobře, zajímá mě ještě, vlastně to tady neuvidím, takže nic. Dámy a pánové, já se s vámi pro tento díl loučím, doufám, že se vám video líbilo, hráli jsme dokonce na ESCO, byla to super hra, užil jsem si ji a mě nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit, poděkovat vám ještě jednou za zhlédnutí videa a doufám, že se uvidíme u dalšího videa, nebo jestli vy podíváte na moje další video, buď z LOLka, Creepypasta, ať to bude cokoliv. Zatím se mějte a uvidíme se zase někdy. Zatím se mějte ještě jednou. Jsem debil, jsem to teď podělal. No nic, zatím se mějte a čau.